Přeji krásný den. Ve studiu speciálu rozstřelu z pravodajského serveru iDNES.cz je s námi Jiří Vajdo, bývalý vedoucí kanceláře prezidenta Václava Klause. Dobrý den. Dobrý den. A politolog Jan Bureš, prorektor Metropolitní univerzity v Praze. Přeji dobrý den. Dobrý den. Tak společně si zhodnotíme dnešní inauguraci, nástup nového a odchod dnes už bývalého prezidenta republiky. Pánové, nejprve k inauguraci. To otázka na bývalého kanceláře, hodně mě to zajímá. Když jste sledoval celý ten průběh, proběhlo všechno podle očekávání tak, jak jste byl třeba vy před 10, 15, 20 lety zvyklý? Nebylo ani tolik, ale já jsem ty inaugurace vedl 4 roky, co jsem vlastně aktivně organizoval. Takže já bych řekl, že tento ceremoniál státní akt v podstatě proběhl standardně. Myslím, že je to žánr, který se postupně vyvíjí, který je trochu otevřený, ale má svoje standardní součásti a ty všechny proběhly, myslím, tak, jak měly. Čili ta kooperace těch 4 administrativ parlamentních, 2 odcházející hradní a přicházející hradní, myslím, zafungovala a ten ceremoniál proběhl tak, jak měl.